Pro šíku liberijských je náročný právě z důvodu zapotřebí oddělovat ta zvířata také finančně. I to je takový faktor, díky kterému vlastně se chovu těchto zvířat nevěnuje příliš zařízení a vlastně každé narozené mládě je potom velkou vzácností a velkým přínosem pro další chov, a zvlášť když se jedná o samce.